Den Země, svátek zasvěcený planetě Zemi a jarní přírodě, se koná v sobotu 26. dubna od 10 do 17 hodin na nádvoří Malebného hradu ve Veří a bude v letošním roce věnován na témata potravin a výrobků pocházejících z našeho regionu. Zajímáte-li se o kvalitu potravin a příběh produktů, které kupujete, jistě oceníte informační stánky a především přítomnost farmářů a zemědělců, od kterých bude možné nakoupit jejich výrobky. Malé návštěvníky bude čekat celá řada zábavných a poznávacích her či tvořivých dílen a dospělí si užijí praktické workshopy, přednášky a dokumentární filmy. Připraven bude také kulturní program, v rámci kterého se představí divadlo pro děti Komedianti na káře, taneční vystoupení, divadlo Údiv s fyzikálními experimenty a také velký koncert kapely Žamboši, který začne v 15.30. Návštěvu oslavy Dne Země můžete spojit také s příjemnou procházkou okolo Brněnské přehrady nebo s výletní plavbou parníkem.